jednou po delší době krásné dobré odpoledne z auta. No i když krásné dobré odpoledne, vy to úplně nevidíte, ale nade mnou se pořádně zatáhlo a pravděpodobně za chviličku začne pršet. A to je typická situace, kdyby se vám v autě mohla hodit určitá pojistka. A co tím myslím? Představte si situaci. Jedete, venku prší, auto proti vám dostane na vodě smyk a nabourá do vás. V tu chvíli řešíte, jestli se nikomu něco nestalo, řekněme, že to všechno dobře dopadlo, no ale řeší se i majetkové věci. No a najednou se ukáže, že situace nebyla úplně jednoznačná a že kdyby býval byl z té nehody nějaký záznam, tak by to bylo mnohem jednodušší. A právě v tuhle tu chvíli přichází na řadu ona pojistka. Dneska v podobě najízboje Pilot XS, čili autokamery. Jak možná víte, já už nějakou dobu v autě vozím najízboj Pilot XR, což je trošičku vyšší model autokamery, ale taky trošičku větší autokamera, která přece jenom už na předním skle zabere nějaké to místo. Já musím říct, že jsem s ní extra dobře spokojený a vlastně všechno výborně funguje. Ale dneska je čas rozbalit menšího sourozence. No a co všechno najdete v takovém balení autokamery? Úplně upřímně, bude to velmi jednoduché. Samozřejmě, na vrchu autokamera samotná, kterou si necháme až za chviličku, a potom v krabici pár dalších drobností. Je tady nalepovací držák na sklo, který má z jedné strany nalepovací plochu, přilepíte na sklo, a z druhé strany magnety a konektor, tak aby se kamera dala přimagnetovat a kdykoliv odmagnetovat. Potom je tady samozřejmě nabíjecí kabel, který patří do zapalovače, a poslední součástí je manuál. Já mám celou situaci výrazně jednodušší, nemusím nabíjecí kabel rozvádět po autě, respektive zavádět to skrze palubní desku a strop až k zrcátku, kam já si kameru umístím. Tu já tady mám už od najízboje XR, takže já mám nainstalováno a můžeme rovnou testovat. A je tady milá, malá a velmi přehledná autokamera najízboj Pilot XS. I když na druhou stranu, co je malé, to je milé, ale taky to může být výkonné. Co se týče vlastností, téhle kamery natáčí ve Full HD, má magnetický držák, má takzvané VDR, čili přizpůsobení počasí, takzvaný G-senzor, který zamkne záznam ve chvíli, kdy dojde k nějakému nárazu, a třeba taky detekci pohybu. To znamená, že když do vás narazí někdo na parkovišti, sama začne točit. No, teď už do kamery stačí přidat jenom paměťovou kartu, kameru nainstalovat na čelní sklo, na předpřipravený magnetický držák, kamera se sama zapne. No a potom se můžete pustit do menu. Menu má v zásadě dvě položky. Jedna nastavuje videomódy, druhá další různé vlastnosti. Ve videomódu můžete nastavit rozlišení, videosmyčku, zmiňované VDR a další vlastnosti. No a potom je tady druhá zmiňovaná část menu, která dovoluje nastavit další možnosti téhleté malé, ale jak už sami vidíte, dost schopné autokamery. No pak už stačí z menu jenom vyskočit, kameru zapnout a můžete vyrazit. Mimochodem, kamera se sama o sobě zapíná automaticky ve chvíli, kdy ji nainstalujete na držák na vaše sklo. Tak, teď už je jenom na vás, kde kameru budete především používat. Ať už to budou dálnice a hlavní silnice, kde přece jenom se jezdí poměrně rychle, nebo městské křižovatky, kde může velmi snadno dojít k nějaké té kolizi, nebo kameru spíš použijete na okreskách, které jsou úzké, těžko se tam vyhybá a jsou plné výmolů. A nemusíte se bát, jak vidíte sami, ani nočního provozu. Třeba ve městě funguje velmi dobře. Jakou kameru si do svého auta vyberete vy, je samozřejmě jenom na vás. Já osobně vám můžu doporučit jakoukoliv, protože v případě krize je lepší mít cokoliv, než vůbec nic. No a za mě najízboj Pilot XS, dobrý tip.